Jak kusu paska. Měla hodně muzičky. To by muzičky, že se o ní nezvládala stále. Bylo jí to moc líto a plakala, že jí nemůže dávat takovou lásku, jakou by si zasloužila. Prosila tedy anjelky, aby jí seslali nějaké pomocnice. A povedlo se. Andělci seslali andělky v podobě malých Lucefasek, Kristýny, Aničku, Andělky, Barníku, Terezku, Karolínu, Lilinku, Teresku, Kristýnu, Eniku, Adélku, Balíku, každá husička svojí.